Nyní si probereme značení pneumatik. Asi nejdůležitější je výrobce a potom si vybereme model pneumatiky. Další zásadní věc je rozměr. A to tady máme značeno 185, 60, R15, 84H, kde 185 je šířka pneumatiky v milimetrech, 60 je výška pneumatiky v procentech, brana z šířky pneumatiky, R je radiální a 15 je průměr rávku, na který se pneumatika dává. 84 je zátěžový index, kde podle tabulek si vyčteme zatížení jednotlivého kola. A H je index rychlosti, který pod každým písmenem znamená určitou maximální rychlost pro danou pneumatiku. Dále tu máme datum výroby pneumatiky, kde máme tady číslo 0812, kde první dvojčíslí znamená týden v roce, kdy pneumatika byla vyrobená, a druhé dvojčíslí znamená rok, kdy byla vyrobená. Dále zde máme označení TVI. To jsou výstupky ve vzorku pneumatiky, které, když mám vzorek sjetý zároveň s nimi, mi naznačují, že je na čase pneumatiku vyměnit.